Zdaš bůh, jsem připravena. Stavím. Zdaš bůh, sbírám. Jsem připraven. Vidíš. Ano, budíš. Stavím. Co žádáš? Sbírám. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Sbírám. Vykonám zvěř. Co žádáš? Budíš. Ano. Sbírám. Jsem ano. Připravena. Budíš. Co žádáš? Ano. Lovím jsem zvěř. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Lovím zvěř. Ano. Sbírám. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připraven. Zvěř. Ano. Vykonám. Ano. Zdař Bůh. Ano, lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Jsem připravena. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připravena. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Lovím zvěř. Vykon budiš. Lovím zvěř. Co žádá? Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Budiš. Zdaš Bůh. Budiš. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Vykonám to. Jsem připravena. Bírám. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Díš. Jsem připravena. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Lovím ano. Zvěř. Ano, lovím zvěř. Co žádáš? Ano. Zdař ano. Bůh. Jsem připravena. Štěpu, štěpu dřevo. Dřevo. Jsem připraven. Zdař ano. Bůh. Pravdu díš. Stavím. Jsem připraven. Ano, budíš. Stavím. Ano, budíš. Čepu dřevo. Co žádáš? Čepu dřevo. Dřevo. Jsem připraven. Čepu dřevo. Žádáš. Ano. Čepu dřevo. Žádáš. Čepu dřevo. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Sbírám. Co žádáš? Zdař Bůh. Vykonám to. Ano. Pravdu díš. Jsem připravena. Dolů. Ano.
Zdařbu. Ano. Lovím zvěř. Zdařbu. Lovím zvěř. Ano. Ano. Jsem připravená. Zbírám. Ano. Pravdu díš. Jsem připraven. Zbírám. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Stavím. Sbírám. Stavím. Sbírám. Sbírám. Ano. Jak ano, žádáš? Co žádáš? Stavím. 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 Rozumím. Zdařbu. Zdařbu. Stavím. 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 Ano. Do útoku. Co žádáš? Vykonám to. Jsem připraven. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co přikazuješ? Jsem připravena. Zdařbu. Co žádáš? Ano. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Jsem připravena. Stavím. Vykonám to. Stavím. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Dáš Bůh. Ano. Budíš. Čepu dřevo. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připraven. Robím v dolu. Jsem připravena. Žádáš. Zdařbu. Co žádáš? Jsem připravena. Stavím. Ano. Jsem připravena. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Rozumím, ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím. Ano. Čepu dřevo. Jak žádám. Jsem připravena. Čepu dřevo. Co ano, pane. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Robím v dolu. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Čepu dřevo. Co žádáš? Sbírám. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Ano. Jsem připravena. Sbírám. Co žádáš? Ořu zemi. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Co žádáš? Ořu zemi. Stavím. Jsem připravena. Sbírám. Zdař Bůh. Stavím, stavím. Ano. Sbírám. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Ořu zemi. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano, budíš. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Sbírám. Co žádáš? Co žádáš? Stavím, stavím. Čepu dřevo. Jsem připraven. Co žádáš? Budíš, budíš. Pravdu díš. Stavím. Budíš. Zdař Bůh. Ano. Ano. Pravdu díš. Ano. Pravdu vykonám to. Jsem připraven. Zdař Bůh. K vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. K vašim službám. Vykonám to.
žádáš, vykonám to. Stavím. Ano, ano, jak pane. Žádáš. Jsem připraven. Žádáš, stavím, stavím. Jsem připraven. Vykonám. Co žádáš? Stavím. Co ano, rozumím. Vaším ano, pane. Žádáš. Ano, vykonám. Jsem připraven. Stavím. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Co ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Žádáš. Stavím. Vaším službám. Bojujme. Rozumím. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Bojujme. Co přikazujeme? Ano, pane. Stavím. Ano, rozumím. Ano, pane. Dobrý. Vaším službám. Stáš tu. Co přikazujeme? Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Ano. Stavím. Vaším službám. Dobím dolů. Ano. Ano. Co žádáš? Ano, ano. Budíš. Šepu vykonám. Dobím dolů. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Ano. Budíš. Jsem připraven. Stavím. Zajíš kráčím. Žádáš. Vaším službám. Vaším službám. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, vaším službám. Co po mně žádáš? Již kráčím k vaším službám. Ano, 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 pane. Rozumím. Vaším službám. Co přikazujete? Co po mně žádáš? Vaším jménu hospodina. Zajím vykonám. Vaším službám. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Co po mně žádáš? Ano. K vašim službám. Ano. Zajíst k vašim službám. Jménu hospodina. Žádáš. Služba. Ano. Vaším žádáš. Ano, tam žádáš. Vaším žádáš. Stavím. Co žádáš? Stavíš. Jsem ano. Připravena. Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Ano. Stavím. Čep. Co dolu. Stavím. Zdař Bůh. Pravdu budíš. Dobím v dolu.
Jsem připraven. Vykonám to. Vaším službám. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Radu dík.